Vítejte v dalším díle seriálu Mediace bez hranic, tentokrát s mým kolegou a kamarádem Honzou Valouškem při společném zamyšlení, které všechny obory nám při řešení konfliktů pomáhají. OK. Ahoj Honzo. Ahoj Michale. Tak konečně jsme se k tomu dostali, našli jsme si společně čas a na další díl podcastu Mediace bez hranic. Je to tak? Je to tak. No tak první mi řekni, jaký je to být mediátor? Ty jsi právník, že jo? Tak Přesně tak. Já jsem právě přemýšlel, jak se z toho vykroutit, jo, protože a ono to bude souviset, protože jako právník, jo, a už to se několik desítek let dělám. ale tak starý nejseš, prostě. A tak ale ty zkušenosti postupně přibývají. Nicméně, když se ptáš, jako, jak je to být mediátor, tak je to hrozně zajímavý, protože je to úplně jiný pohled, než pohled jenom ten čistě právní, jo, protože tam z pohledu práva je to tak, že hledáme vždycky, kde je pravda. A hledat pravdu v mediaci úplně nedává smysl. Jasně. To je jedna věc a to je možná i důvod, proč já jsem se k mediaci dostal. Protože ve chvíli, kdy najednou začaly v nějakých situacích docházet ty právní nástroje pro řešení, no tak bylo potřeba najednou vzít něco jiného, co bude fungovat. No a ono to samozřejmě začalo fungovat jak pro klienty, no tak najednou jsem si i sám začal říkat, ale ono to docela dává smysl a má smysl se tomu věnovat a potom zároveň to předávat i dál, protože přece jenom ten život a svět je poměrně komplikovaný a složitý a dává mě fakt velký smysl to, abychom si ty věci zjednodušovali na jednu stranu a na druhou stranu viděli třeba i víc pohledů na jedno, protože nikdy se prakticky nejsme schopni dostat k tomu, že by situace měla jedno jediné řešení. No, jasný, ale jak to teda je být jako mediátor? Já se tady pochlubím, jsem si vyrobil tričko Keep Calm, I'm a Mediator. A, a spoustu lidí se mě na to ptá, jak to je, jak udržuju ten klid. Tak to už jsou dvě otázky teda. Tak jak Jasně. udržuješ ten klid jako mediátor? A teda to s tím dost souvisí. Jaký to je teda být mediátor? No, být mediátor, to je ten vlastně pohled a pocit toho, že já se účastním při mediaci něčeho, co vlastně není o mně. Jo? To znamená, že já jsem na ten prostředník a já dokážu dělat právě to, že pomáhám navázat komunikaci, aby lidi se domluvili, ale v zásadě já do toho jakoby nevstupuju jinak než vlastně tím, abych tu komunikaci usnadňoval. Čili z tohoto pohledu je to hrozně jednoduchý a současně je to hrozně složitý, protože jako lidi jsme právě zvyklí věci posuzovat, hodnotit, mít na to názory. No a tady vlastně já dělám to a mám tu krásnou možnost to vlastně nehodnotit, neposuzovat a jenom tam vlastně být a pomáhat v té komunikaci jako takové. Čili takový to je být mediátor za mě. Dobře, no a jak udržuješ ten klid v sobě? Protože že jo, jsme kolegové, už jsme toho spoustu jako prožili, oba dva děláme jako mediaci, školíme a lidi se nás ptají a vlastně velmi často, a jak to zvládáme, protože ten klid, prostě ty emoce tam jsou prostě hodně silný, ty příběhy jsou ještě silnější. Je to tak. A tak jak ty udržuješ jako klid?
Teda jako nemyslíš, jestli jako je to nějaký know-how, tak že Ne, tohle... know-how vyloženě to není, jako klidně o tom můžu mluvit, ale právě jako přemýšlím i sám pro sebe, protože já si tu otázku tady tímto způsobem úplně moc nekladu, protože to beru jako součást té profese. Jo, Jasně. zachovat ten klid, protože to je vlastně v tu chvíli ode mě očekávaný. Jo, a musím právě jako udělat to, že dokážu stáhnout ty svoje názory, jo, který o tom mám, to, co si o tom myslím, ale umím právě navázat tu komunikaci. To znamená, já dělám v tu chvíli to, že se tam v zásadě umenším a poskytnu prostor těm ostatním. Jo, a v tu chvíli mi to dává tu možnost být právě v klidu, že ode mě tam jakoby nikdo neočekává, že do toho nějakým způsobem budu zasahovat, že tam budu dávat takové svoje názory. Já žádný názory v tu chvíli jako nepotřebuji ani prosazovat. Ne. Jo? Takže to se v zásadě jakoby děje v tu chvíli samo, jo? Protože vím, že pro strany je to důležitý, bych já byl v klidu, abych jim tam poskytl vlastně ten bezpečný prostor. No, zároveň je to právě i o tom, že já tam nemusím vlastně tlačit vůbec nic. Já tam jenom s těma lidma jsem a to je vlastně to, co nejvíc pro ně v tu danou chvíli můžu udělat. Že tam je někdo, kdo je slyší, kdo je schopen jim naslouchat, kdo dělá to, že jim překládá to, co říká jeden, do řeči toho druhého, aby si vlastně byli schopni porozumět. A to si myslím, že je hrozně moc a v zásadě to stačí. A to stačí, tak, takže jo, takže v zásadě říkáš, že si tomu dobře rozumím. Přesně tak. A já jako ověřuju si takhle na začátku, No. že v podstatě pro ten klid mediátorů nebo lidí, který zprostředkává ten dialog, tak je potřeba pochopit ten proces, vnímat prostě ten proces jako právě toho, že ty tam seš čistě jenom ten prostředník té komunikace bez názoru. A pak to víceméně jde samo, jak to tak prezentuješ. Je to tak a já tam jsem vlastně jakoby ze dvou důvodů. Jednak kvůli tomu procesu mediace, který má jako nějaký průběh, jako nějaká pravidla a kvůli těm lidem. Jo, protože ve chvíli, kdy já bych to udělal právě jenom tím způsobem, že se zaměřím ryze technicky na ten proces a Jasně. nebudu tam pro ty lidi, tak ti lidi to jednoduše prokouknou. Jo, a nebude to mít ten smysl. Jo, protože já musím tam využít právě ty nástroje, které mě mediace dává k tomu, abych lidi byl schopen přivést jako do toho jednání. To je ta moje role. Dobře, dobře. No já myslím, že takhle stačí, ještě přestanu trápit, ale že jo, můj podcast se jmenuje Mediace bez hranic a začalo to tak, že jsem začal povídat mediátory z celého světa tak, aby se dozvěděl a i mediátoři v Čechách, a nejen oni, a co se děje ve světě, jak ta mediace funguje a tak. Ale teď jsem se rozhodl, že to budu tu mediaci bez hranic vnímat i jako, že překračuje ty všechny možné disciplíny, které pracují jako s lidma nebo prostě ve společnosti jsou. Tak už jsem se bavil o mediaci a probační a mediační službou a learning and development. A teď víme, že hodně se o tom bavíme, o tom, jak mediace by měla překračovat v Čechách další jako hranice, vyjednávání, coaching, terapie, nějakým způsobem si brát z těch dalších oborů to nejlepší, nebo jak i, že je to dost propojený, co ostatně říkáme studentům. A tak povídej, jak ty to jako teda, co se ti hodí hlavou, když o tomhle jako přemýšlíš?
No, v zásadě my se tam pohybujeme pořád na ose řešení nějakých konfliktních situací. A teďka jenom jde o to, jaký nástroje my si k tomu zvolíme. Jo? Protože ono, když si vezmeš vlastně ty jednotlivé disciplíny a my se nejvíc zaměřujeme na mediaci. Jasně. Nicméně mediace není jedna jediná disciplína, která se zabývá řešením konfliktů. Jo? Protože tak jak o tom vlastně uvažuju, jo, a teďka se tady promítne i ta moje profese právníka, tak nějakým standardem v moderním státě je to, že když mám nějaký problém, mám něco, co si myslím, že je moje právo, tak mám na základě listiny základních práv a svobod se možnost toho domáhat u soudu. No, nicméně jako víme, jakým způsobem tady ty věci fungují, jo, že to je dlouho, je to drahý, je to pomalý. Jasně. A v zásadě to neřeší tu situaci jako takovou kolikrát. A proto tam existují taky různé druhy nějakých metod, jo, typu mediace, možná tam bude patřit rozhodčí řízení, jo, určitě tam bude patřit facilitace, bude tam patřit vyjednávání a my se pořád pohybujeme někde na nějaké řešení konfliktu. A jenom si říkáme, ale když vyjednáváme, tak vyjednávání je většinou zkrátka 1:1. Jo, mediace, nebo taky o tom můžeme mluvit jako o asistovaném vyjednávání, tak vlastně jsou tam dvě strany, ale je tam ten člověk, který je jako mediátor, čili jako ten prostředník. Jo, takže toto jsou vlastně různý způsoby, jak se můžeme podívat na právě řešení konfliktů. No a ve chvíli, kdy přijde ke mně přijdou klienti, jo, tak mají typicky nějaký konflikt. Jo. Ať už je to s partnerem, ať už je to se sousedem, s obchodním partnerem, se zaměstnancem, jo, se zaměstnavatelem, tak jako něco řešíme. Tak a teďka jde o to, že tady z těch různých přihrádek můžeme vybírat ty správné metody a na každou situaci v zásadě se dá použít něco. To znamená, že ve chvíli, kdy potřebuji vyjednávat, tak můžu sáhnout jako do té přihrádky a můžeme vyjednávat. Ve chvíli, kdy nám vyjednávání neposkytuje dostatek možností k tomu, abychom dosáhli toho cíle, tak si můžeme přizvat mediátora jako prostředníka a budeme mediovat. No ale ono se taky dost často stane, že ta situace jako taková není řešitelná ani v rámci mediace, protože co vlastně předpokladem mediace, tak je to, že tam musí být dobrovolné rozhodnutí těch stran, že chtějí mediovat, chtějí tu situaci řešit. A ve chvíli, kdy minimálně na jedné straně ta dobrovolnost nebo ta ochota řešit tu situaci není, no tak tam můžou nastoupit i nějaký prvky donucovací, no a když to nejde vyjednat, když to nejde mediovat, no tak jako holt musíme přistoupit k tomu, že půjdeme k soudu. Takže tam je potřeba za mě mít přehled o tom, jaký ty metody my chceme využít a kam můžeme jít, protože ono se to dá se to škálovat. Jo, můžu vyjednávat, můžu mediovat, když to nejde, tak se soudím. Když vidím, že u soudu teda jsme, ale je tam možnost vyjednávat, no tak jako jdeme zpátky do vyjednávání. To je vlastně jedna z těch věcí, které se mně hrozně líbí a kterým čím dál víc přicházím na chuť. Jo, tak vidět, kde se v té konfliktní situaci nacházíme a podle toho tam nasadit ty nástroje, který mám vlastně k dispozici. Dobře, a teď teda řekni, a jak bys to chtěl, jak to jako myslíš, jako že ty budeš odborník
ty začínáš používat VM jako conflict manager, nebo jak to? Jasně, bavíme se jako o conflict managementu. Anebo conflict manager, nebo v podstatě... To záleží na tom, jestli se na to podíváme z pohledu té disciplíny jako takové, jo, to znamená conflict management, anebo nebo z pohledu toho člověka, který to dělá. Jo, to znamená, jo, můžeme o něm mluvit jako o konflikt manažerovi, protože to je vlastně jakoby ten člověk, který se dívá na tu konfliktní situaci zvenčí, nebo možná jakoby z nějakého nadhledu, ale nemusí být nutně mediátor. No jasně. Jo. Tomu rozumím. A teď teda, když chceš tenhle obor, vezmeme to teda podle toho oboru, no? Tak jak by to mělo, jak ten obor by měl teda jako vypadat? Když bys to vezmi, že bys obor, který vycvičí konflikt manažera, nebo nějaký systém, nezůstaňme u toho oboru, který by měl vycvičit konflikt manažera, který teda, jak já si ho představuju, sedí někde, to je úplně jedno, má vlastní kancelář, nebo prostě u soudu, na městském úřadě, na OSPODu a přichází za ním případ a on teda rozezná, nebo na základě těch know-how, který se naučí, rozpozná, kam s tím jít, případně říká, tady tohle ještě teď není vhodný vlastně na řešení vůbec, jo? Třeba počkat, nebo já nevím. Jak si to představuješ? Ono by to částečně tak mohlo být, jenom trošku přemýšlím jako právě nad těma oblastma. A mně to paradoxně nejvíc dává smysl třeba v biznisu. Okay. Jo, protože tam já si představuju jednoduše firmu, jo, a je tam člověk, který možná je zařazený v rámci oddělení nějakého právního nebo compliance nebo jako něco takového. A ve chvíli, kdy tam vyvstane nějaká konfliktní situace, ať už s nějakým dodavatelem nebo v rámci toho týmu, tak je schopen vlastně přijít s tím a navrhnout, nastínit jako nějakou strategii, jak to budeme řešit. Jo? To znamená, že to nemusí řešit jakoby, jenom sám, jo, tady toto, ale je schopen právě udržet ten nadhled jako nad tím, jo, a z toho pohledu toho v zásadě nějakého strategického řízení je schopen říct, budeme to dělat tímto způsobem. Jo? A teďka je schopen navrhnout ty kroky, jo, které uděláme. Ve chvíli, kdy kroky uděláme, nemáme z toho výsledky, tak je potřeba zastavit a říct, potřebujeme pauzu, potřebujeme to vyhodnotit, přehodnotit, udělat to vlastně znovu, ale za tu firmu, kde je teda zapojený, tak právě může být tím člověkem, který tam dává ten pohled takový, aby nebylo nutné volit třeba ty kroky, které by vedly k nějakému soudnímu řízení, jo, který bude zdlouhavý, drahý, nebo aby se tam zase naopak neutápělo v nesmyslných mediacích, facilitacích a k ničemu to nevedlo. Jo, čili aby dokázal mít právě ten pohled nezaujatý a říct, hele, jako teďka děláme toto, má to tyto a tyto výsledky, aha, toho, co jsme si stanovili, tak nám to z toho jsme nezískali, tak jdeme zkusit něco dalšího. Jo, čili má zkušenosti a dokáže zároveň ten člověk v roli toho konflikt manažera odhadnout, co by se mohlo dít, jakým způsobem by to mohlo vypadat. Jo? Dokáže tam třeba navrhnout i nějakou strategii toho vyjednávání s tou druhou stranou. Jo? A pokud bude dávat smysl jít do mediace,
tak samozřejmě se půjde do mediace. Ve chvíli, kdy tam bude dávat smysl něco jiného, tak to bude schopen řídit. Jo. Čili je to za mě tady to téma konflikt managementu o volení těch optimálních strategií k tomu, aby se dosahovalo těch výsledků. Čili není to člověk, který by byl mezi těmi stranami, ale je zpravidla jakoby na té jedné straně, ale je schopen vlastně navigovat tu strategii toho vyjednávání. Jo? A zároveň tam je schopen třeba odhadnout i ekonomické dopady právě těch rozhodnutí, který tam budou. No, protože typicky to může být situace nějaké firmy, jo, teďka si vezmu nějakou střední firmu a stane se tam případ, je tam zakázka, teďka si řekneme v hodnotě, já nevím, 500 000 a něco se tam nepovede. A teďka jde o to, že z toho vyvstane řešení té situace. Jo? Nejdřív se to bude řešit na úrovni nějaké obchodní, jo? To znamená nějaké reklamační řízení, něco tam proběhne. Jo? Potom tam možná proběhnou jako nějaké výzvy, jo? K tomu odstraňte vady nebo zaplaťte a běží to dál. No a co v dnešní době firmy jako nejčastěji dělají, tak udělají samozřejmě to, že to dají právníkům. No a právník jako co udělá? Právník pošle předžalobní výzvu, ve chvíli, kdy není reakce na předžalobní výzvu, no tak se podává žaloba. A ze zkušenosti, pokud je podaná žaloba, tak než to projde přes soud, tak pokud se to vyloženě neobjeví jako elektronický platební rozkaz, což je otázka jako nějakých několika dní nebo týdnů, málo, tak se tam rozbíhá normálně soudní řízení a to soudní řízení jako běžně trvá půl roku, než tam proběhnou jako důkazy, než tam proběhnou ta jednotlivá jednání. Teďka se tam samozřejmě budou možná zpracovávat nějaký znalecké posudky, jo, a už se tam jako natahujeme v čase. A v zásadě to, co je na tom pro podnikatele nejhorší, tak je to, že musí věnovat tu pozornost nějakému probíhajícímu soudnímu řízení a nemůže dělat vlastně to, co ho živí, nemůže dělat ten svůj biznis. Jo? A já si co by takový konflikt manažer měl teda umět? A jakože, že jo, mluvíš o interním konflikt manažerovi, dokážu si představit i externího, Jasně. Ale to je v zásadě niance. Ale co by jak jeden, tak druhý měl vlastně jako umět? Tam by... Jaký obory by měl teda vlastně podle tebe studovat? To je složitá otázka. To je složitá otázka. Já si myslím, že na konkrétním oboru vyloženě asi nezáleží. Každopádně to, co by měl umět, tak by měl umět za právo jako velmi dobře. To je jedna věc. Ale nemusí to být právník, jo? Protože to, co je tam důležitý, tak zároveň je to člověk, který umí velmi dobře naslouchat té straně a zároveň třeba je schopen tam odhalovat i motivace, které jsou na té druhé straně, jako vlastně proč k tomu vlastně dochází. Jo, tady k tomu konfliktu. A je to zároveň i o tom, že umí odhalit to, kde tam jsou nějaké silný, slabý místa, a vést to třeba tím způsobem, že tam dokáže vyčíslit nebo odhadnout minimálně to,
že když se budeme soudit, tak nám to vezme tolik a tolik času, tolik a tolik peněz a přinese nám to, toto a toto. Vyplatí se nám to? Že taková evaluativní trošku mediace. Trošku jít právě do toho, že dokáže odhadnout to, jestli se vyplatí soudit, nebo jestli je lepší se dohodnout, anebo jestli je lepší to nechat plavat, protože ty náklady, které bychom s tím měli spojený, tak jsou natolik vysoký a je to natolik neefektivní, že vlastně to nemá smysl. Jo, protože není horší můra pro podnikatele, než představa toho, že se bude 3 roky soudit. Jo, bude ho to stát peníze, bude ho to stát nervy, bude ho to stát pozornost a místo toho by ty peníze si mohl několikanásobně vydělat, ale je tam jednoduše uvázaný v nějakým nesmyslným soudním sporu, který jako celek nedává vůbec smysl. Dobře, tak právník nebo ne, ale nějakým způsobem ta orientace v tom oboru, určitě, třeba kdyby to byla stavební firma, tak prostě nějaký takovýhle. Co dál teda a naslouchat, jasně, tak to jde na kurz mediace, ale nebo třeba i, já nevím, terapeuti taky naslouchají, koučové taky naslouchají. Může být a ono zase, to jsou další obory, které s mediací nebo s vyjednáváním vlastně souvisí, protože ty techniky, když se na to podíváme, tak oni se prolínají, jo, z jednoho oboru do druhého a to je vlastně něco, co je propojuje. Jo? Třeba rozdíl mezi tím, co se řeší v rámci coachingu, v rámci mediace, tak mediace je samozřejmě zaměřená na konflikt. Jo? Tam máš jako minimálně 2 strany, jo? Nějaká konfliktní situace. No, u coachingu tam je to jinak. Jo? Tam je to vlastně o tom, čeho ten člověk je schopen dosáhnout nebo čeho chce dosáhnout, jaký má představy a kam se může potom rozvinout dál, takže ten pohled je tam jiný. Na druhou stranu, ještě já tam zabrousím jako do jednoho tématu a to je třeba to, že se dá propojovat a děje se to mediace s coachingem. Jo, protože dost často, a předpokládám, že tu zkušenost máš asi podobnou, se k mediaci dostávají strany, které vlastně sami neví, čeho chtějí dosáhnout. Jo, ruku na srdce, někdy ta jejich motivace spočívá v tom, že se chtějí nějakým způsobem možná jakoby pomstít nebo dostat jako za pravdu. Jo. Jasně. A to úplně nedává smysl. Jo, čili někdy mediace je o tom nahlídnout tu situaci a říct, hele, jako tady já zkrátka jako nechci, jako to nechci, jo, ale už tam často chybí to, že co je vlastně to, co chci, jo, protože něco nechtít jako ještě neznamená že to, vím, co chci. Že vím, co chci. Jo. No jasný. Dobře, tak tam máme teda právní zázemí nějaký, naslouchání, coaching, terapie. Určitě. Vyjednávání. Jasně. Je něco? No já si myslím, že když o tom jako tahle mluvíme, tak jako těch disciplín, jako, který jsme tady zmínili, jako je jako dost. Já si myslím, že do dalších už jít nemusíme. Dobře, je to prostě zase pěkně. No. Mediátorsky se ptám, a kdyby si náhodou na nějaký obor ještě vzpomněl, tak tě můžu ujišťovat, že ho určitě ještě můžeš říct a napíšeme ho tamhle na Flipchart. Přesně. A budeme se mu věnovat. Dobře, takže konflikt management ve firmách, říkáš, že už to pomalu je, nebo zatím moc ne, nebo jako tom, teda jak to vnímáš tady v Čechách? A případně ze zahraničí, jako vím, že taky máš kontakty jako v Německu, tam taky něco děláš.
Ale Tak co se týká zahraničí, tak je to tam běžnější než třeba v České republice, to je jedna věc. No ale tady se to taky jako pomalu začíná objevovat, protože lidi si vlastně začínají uvědomovat, že je fakt efektivnější se domluvit na tom konkrétním řešení, vzít to do vlastních rukou, zařídit si to takovým způsobem, aby to dávalo smysl, než to nechávat na rozhodnutí někomu jinému, například soudu. a nebo i arbitrovi, že jo? Jako v hodně smlouvách je arbitrážní doložka, Hmm, která je pravda jako rychlejší, levnější, ale v podstatě pořád vlastně za tebe někdo jako rozhodne. Ne soudce, ale arbitr, ale určitě. Tady v tom máš pravdu. To, co tam je ale hrozně důležité se podívat, že rozhodčí doložky mají v České republice takovou tu negativní konotaci, že se používaly například před lety v úvěrových smlouvách, aha, jo, jasně. a potom tam rozhodovali najmenovaní rozhodci. Jo, Jo, jo. naštěstí tady ta praxe už je pryč, jo, že toto už se neděje, nebo většinou se to neděje, ale ty rozhodčí doložky a rozhodčí řízení dávají velký smysl, hlavně v situacích a ve sporech, které jsou třeba větší, je tam zapojený mezinárodní prvek, Jasně, jo, jasně. a v tu chvíli je to zase úplně o něčem jiným, protože tam rozhodují erudovaní právníci s velkým mezinárodním renomé a problém je tam vlastně v tom, že velké společnosti, pokud chtějí investovat někde, například v České republice, Jasný. tak to, co je pro ně velký riziko, tak je právní řád. A to, co velká nadnárodní korporace určitě nechce, tak je úplně jednoduchý, aby se musela podřizovat právnímu řádu malého státu, jako je například Česká republika, kde kolikrát ty právní úpravy jdou ode zdi ke zdi a ta jistota jako nějaké stability tam jakoby úplně není. Tak jako pro tu společnost je samozřejmě lepší udělat to, že když chce investovat, tak v tu chvíli si domluví rozhodčí doložku, domluví si, kde a za jakých podmínek se budou rozhodovat případné spory a může to být úplně o něčem jiným. Jo, pro tu společnost je to předvídatelný, je to nějakým způsobem transparentní, no a hlavně s tím mají zkušenost. Jasně. No a dokázal by si představit teda nějakou konflikt management doložku prostě ve firmních smlouvách? Ve firemních smlouvách. Nebo jako... Čili byla by to smlouva mezi dvěma obchodními společnostmi, které dělají jako nějakou... Tak, já si myslím, že... OK. Já tady navžu a tady... Já to odpověď asi vezmu znovu. Na chvilku a posluchači proměnou, i když tohle má taky nějakou protiruchovou tu. Ale dobře, tak zpátky k tématu. Střih. Dokázal by si představit teda nějakou jako konflikt management doložku v rámci prostě třeba dvou společností, jako zakoupil a spořil a postavil a vydělal? Jasně. Určitě si to dokážu představit, že by tam jako něco takového bylo a ono jako ve smlouvách se samozřejmě už teď standardně dělá to, že se tam píše klauzule ve smyslu, že veškerý spory, které z této smlouvy vyvstanou,
budou řešeny přednostně dohodou. Jo, to už se ve smlouvách teďka objevuje. Jo. Samozřejmě může to být jako formulovaný jakoby třeba drobně jinak. Jo, nicméně ty řešení dohodou je vždycky levnější, efektivnější, než to řešit jako jakkoliv jinak. Nicméně, pokud by tam byla možnost zakotvit a zapojit do toho konflikt manažera, tak určitě to bude fajn, protože zase to bude člověk s nějakým nadhledem, s nějakou zkušeností a řekne, hele, jako stalo se nám tady toto, tak to budeme řešit tímto způsobem. Jo? A řekne tam právě jako nějakou tu strategii. Ale teďka zkusíme vyjednávat a bude držet právě nějakou vyjednávací strategii, bude ji definovat. Jo, ve chvíli, kdy třeba vyjednávání selže, no tak se samozřejmě může navrhnout mediace, nebo půjdeme potom jako do nějakého soudního řízení. A jako velmi, velmi dobře si to dokážu představit. No, dobře, to jsem nevěděl, že teď v těchto smlouvách mají takovouhle Může to položku. být. Dobře. No, chceš ještě něco dodat, než ti dám prostor, aby si se na něco zeptal mě. A pak mám takovou tradiční otázku, co AI? Co AI, a teda ne mediace, ale co AI a conflict manager nebo management? To je hodně zajímavá otázka, protože když vidím rozsah dokumentací, které se týkají jakoby jednotlivých záležitostí, které třeba firmy uzavírají, jo, takže nahodit si jako nějaký dokumenty právě do umělé inteligence, zanalyzovat to, minimálně to mít jako takového toho sparring partnera na nějaké ověřování myšlenek, tak tam si myslím, že jako ten prostor jako je veliký. A já to hodně zase čerpám ze zkušeností kolegů advokátů, kteří umělou inteligenci tady v tomto využívají. Jo, takže jako tam mně to přijde jako hodně přínosný a hodně zajímavý. Jo, protože těch materiálů, který by člověk měl mít v hlavě a měl by je mít v paměti, tak je strašně moc a prakticky lidskýma silama se to nedá v dnešní době zvládat už. Jo, kolik toho je. Takže tady jako toto vidím jako něco, co by mohlo ulehčit tu práci. Jo, dát minimálně jako nějaký body, na co se zaměřit a potom to prověřit. Dobře. No, máš na mě nějakou otázku? Nebo bys chtěl teda ještě říct něco na něco, co jsem se nezeptal v rámci konflikt managementu, nebo něco tě napadá ještě k tématu mediace bez hranic? No, to, co vlastně mě hrozně baví, a já jsem o tom vlastně mluvil, tak je právě to, že v tom pojetí konflikt managementu už se stírají právě ty hranice, jo, jako velmi dobře to odpovídá tomu názvu mezi těma jednotlivýma disciplínama. Jo, že můžeme prostupovat, jo, z jedné disciplíny do druhé, můžeme se posunovat, ale zároveň je tam jedna věc, musíme vědět, co děláme. Jo, čili jako není to o tom, že Jasně. prakticky jakoby nezávazně bez jako nějakých zábran využíváme jako jednu disciplínu a techniky z druhého. To ne, jo, to jako předtím zase chci varovat, ale musíme vědět. Teďka mediujeme, používáme postupy mediace, teďka vyjednáváme, používáme vyjednávací postupy, jo, takže jenom musíme vědět, jako, kde jsme, jo, protože když se bavíme vlastně o tom bez hranic, jo, tak to znamená, že my víme, že ty předěly tam jsou, ale nejsou to takové ty hranice, takové ty bariéry, že bychom nemohli jakoby nahlížet jakoby někam jinam. Jo.
OK, jo, to je dobrá Hmm. poznámka, to my i, že jo, se o tom bavíme se studentama, hlavně zvlášť toho, co mediace je a co Hmm. není, a když využívají některé ty techniky, Hmm. že můžou používat v zásadě všude, Hmm. zvlášť ty techniky aktivního naslouchání, ale jakmile tam nejsou nestraní, už to není jako prostě ta mediace. Je to tak. Dobře, Je dobře. to tak. No, máš ty na mě nějakou otázku? Už si tady povídáme skoro hodinku, což je většinou Eh, takový ten čas. Běží to neskutečně rychle. A to, co já bych se možná zeptal, tak zase bavíme se o tom jako kolegové běžně. Nicméně, kde ty vidíš takové ty největší příležitosti pro využití mediace v takovém tom běžném každodenním životě? Jako, a co by se mělo stát, aby třeba se o mediaci mluvilo víc a dala se víc využívat? No, trefil si hřebíček na hlavičku za chvilku a dneska Mhm. natáčíme ve středu 19. listopadu, tak dneska za chvilku jdu na Prahu 6 a za Aha. jedním za radních a budu mu prezentovat potenciál komunitní mediace. Mhm. Jo, ne nutně jako v komunitních centrech, ale prostě v rámci té komunity. V tomhle tom případě třeba Prahu 6. Můžeme brát Mhm. jako takovou komunitu, že, jo, kde žijí různé skupiny jako obyvatel, který mají různé potřeby, zájmy a Mhm. konflikty. A tak v Belgii funguje něco jako právě komunitní mediace, kdy v rámci té městské Mhm. části mají komunitní mediátory Mhm. a vždycky, když tam ve spolupráci s městskou policií, ale nejenom nutně, ale i úředníci můžou doporučit říct lidem, hele, tady prostě v rámci toho sousedského žití, Mhm. jako dva podnikatelé, řezník, květinář, a nebo nájemník a vlastník, jo, Mhm. kteří to říkali mi, já jsem se s nima bavil, Mhm. a můžete si i přečíst ten článek, jeden z prvních v rámci podcastu Mediace bez hranic, tak jeden z těch obyvatel nebo jeden z těch lidí musí být vázaný jakoby k tomu Mhm. místu. A tak je pozvou na mediaci a oni nějakým způsobem mi pomáhají řešit jakoby ty komunikaci. Mhm. Fungují tam dokonce už velmi dlouho a přišli na to tak, jakože našli ty slepý místa, že ne všechno může být Mhm. postiženo jako vyhláškou nebo nějakým nařízením, Mhm. ale je potřeba se jako dohodnout. A protože příkaz nebo naopak zákaz velmi často nic neřeší. Takže za mě a vidím tu největší příležitost a potenciál k tomu rozšíření je, aby v podstatě na ten městský úřad, chodíme každý, nebo nějakým způsobem Mhm. furt dostáváme informace o tom, co se v Praze jako děje. Ať už skrze Mhm. vyhlášku, ne, jako nástěnku, že, nebo teď už i facebookové skupiny, to Mhm. městské části mají jako aplikace, že jo, je to Mhm. furt nějakým způsobem komunikujeme s touhle komunitou. A takže za mě tady vidím jako potenciál, protože se týká opravdu všech bez výjimky. Každý někdy žijeme, každý máme nějakýho starostu. Teď zase, že jo, bylo, že těch Mhm. měst a městeček a obcí máme neskutečně moc a otázka efektivity a to. Mhm. A takže tady si myslím, že je ta možnost a ten potenciál v tom, aby Mhm. se ta mediace nebo obecně jako přemýšlení o tom, o konfliktech, jako o příležitostech nebo jenom o běžné součásti života, která se dá řešit jinak než jenom soudní cestou a hrozením pěstí, Mhm. nebo pokutou od městské policie. Tak to je za mě takhle. Tam mě Mhm. tady takhle vidím. Děkuju za to.
A já se přiznám, mně se ta myšlenka právě hrozně líbí a mně by se zároveň i líbilo, když by se to rozšířilo i vlastně do té veřejné správy obecně. Nejenom té samosprávy, ale i do státní správy, protože máme spoustu úřadů a já jsem třeba hrozně rád, že i lidi, kteří jsou buď v samosprávě nebo ve státní správě, se tady tomu tématu řešení konfliktů, ať už formou konflikt managementu nebo mediace, se tomu věnují. No, tak jo, Honzo, máš ještě nějakou otázku? Aha. Já jsem úplně spokojený. Jsi úplně spokojený. No tak jo, tak nám držím palce, ať se nám daří, ať už s konflikt managementem nebo s komunitní mediací a určitě časem se vyvrbí nějaký další téma a uděláme zase další nějaký díl a o mediaci bez hranic. Tak jo. Děkuju za to a mějte se krásně. Děkuji za pozornost a těším se na vás u další epizody Mediace bez hranic.